Hamáček a tady minule ztratil vodíky. Jedním kolem trošičku na obrovní a to by neměl být problém. Myslím si, že v tuto chvíli můžete zvat ostrat druhé naší kolegyně v Úzbě. A jeho králi Jelimánovi na předním masce, kdo z vás půjde do pár, určitě se podívejte na zázemí tohoto závodníka, prohlédněte si jeho závodní speciál. Na stupně vítězů měl by posílit. Takže první jízda za 0 bodů, bohužel základní chyba, nebo ne základní, první chyba hned při vjezdu do závodiště. Takže uvidíme, co nám Petr dokáže ve druhé jízdě. A řekl bych úplně stejně, špatně. Nenabral rychlost, zbytečně přeháněl. No, už jsem se vrátil zpátky a na trati je startujícího z 696 a pokladník Petr. Dle mých propozic zjišťuju, že pokladník Petr má ve svém BMW E36 2,5-litrový řadový šestiválec a 192 Je to zase jeden z odvážlivců, který se vrhá na tratě v Sosnové se sériovým vozem, sériovým výkonem. Vypadá to, že druhá jízda končí opět nulou.
by mohli překvapit diváky nějakou pěknou exhibicí, že by dal ten, že by šel na ten skok, ale nakonec tam přeci jenom drift byl, ale stále Petra ve třetí místě, už toto je třetí kvalifikační jízda pokladníka Petra. Jízda vypadá o mnoho lépe než předchozí dvě. Vypadá, že je víc vyklidněná, taková vyrovnanější. Doufám, že teďka to vypadalo na větší rozhoz. Myslel jsem, že se Petr přetočí, ale není tomu tak. Jsem rád, že dle všeho to vypadá, že tato jízda již bude bodovaná. Tak zdrží dostáváme pokyn, že i tato jízda skončila nulou.